jste pořád ve spěchu, protože víte, že čas jsou peníze. Kde vám však dají 5 až 20 tisíc korun? Právě teď v autocentru AAA Auto. A k tomu široký výběr z 2200 kvalitních a prověřených vozů za nejlepší ceny. U nás získáte nejen slevu 5 až 20 tisíc korun na každý zakoupený vůz, ale navíc dostanete digitální CD přehrávač zdarma. AAA Auto. Vždycky správná volba.